poslední místo, kde mám nějaký svý známý, je obor prodavač. Je teda pravda, že tam jsou taky hlavně holky, ale sem tam se tam najde taky i nějaký kluk. Musí se naučit znát zboží i suroviny, jak se kterým zbožím zacházet a jsou hodně mezi lidma. Nejvíc je vidím až pak na praxi. To je potkávám třeba v Interšpáru, jak se učí vybalovat a doplňovat zboží. Pak taky u jednotlivých prodejních sektorů, jak lidem zboží vážejí. Musí dát pozor, aby jim ho navážili správně. Tak, jak to chtěli. A pak to dobře zabalit, aby se jim to nevysypalo. A taky musí to zboží dobře znát, aby jim třeba nenavážili a nezabalili něco jiného. To by teda byl malér. Jednou jsem viděl, jak se učili balit zboží. Ne teda zrovna salámy, ale takový to slavnostní balení. Třeba dárky, jak se balej. Jo, a to jsem teda civil. Naučili se zabalit bonboniéru, lahev vína, nebo třeba košili, ale i svetr. A vypadalo to jako úplně jiný věci. A vůbec nebylo poznat, co v tom je. Ti mě teda fakt dostali. Jsou tady samozřejmě taky jiný učební obory, i studijní, jak už jsem na začátku říkal, ale tam žádný známý nemám a tak o nich nic nevím. Ale všechny naleznete pěkně vypsaných v příloze tohoto filmečku, tak se tam pak nezapomeňte určitě podívat. A na podrobnosti se přijďte zeptat a mrknout na vlastní oči do naší školy na den otevřených dveří. Jo, já jen chtěl ještě říct, že všichni, co tu studujou, využívají zdejší sportovní areál. Vlastní hřiště s oválem a tělocvičnu, která je docela dobrá. Kromě běžného tělocviku se tady pořádají docela často různý sportovní soutěže, poháry a tak. Škola se zúčastňuje okresních, krajských i celorepublikových kol. No a navíc nám v tělocvičně přibyla lezecká stěna a to je fakt paráda. Dokonce i holky to docela vzalo a někteří už lezou jak pavouci. Pomalu hlavou dolů. Ale to všechno samozřejmě pod odborným vedením. Ve škole by to ani jinak nešlo. Jo, a komu by bylo sportu málo, nebo by si chtěl dát víc do těla? A je jedno, jestli kluci nebo holky, tak tady máme taky parádní posilovnu. Tak to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl o té naší střední odborné škole a středním odborném učilišti v České Lípě říct. Nezapomeňte se podívat na informace o oborech a přijďte na den otevřených dveří. Tak čau.